To беше, мисля, Домински конгрес в Меи, да били водите еден по моем зачу, а то са путали но předsedu, a no hej, a se mě prašili, jak já, já jsem to vždycky kus locho myslel, připravil, jak já nejsem věděl, že to za tím mísa. No a tam se potom byl 7 let jako předseda. A já jsem potom ročo vstupil, to беше jedna vista zvada mezi mnou a jednym zastupnikom związkowego předsedstva. A to jest FUN zase sobą nikak zwisuje. A to się potom ročo vstupil. Hewak ще ja jsem popravil co po prvních 4 letach přestać. A to si mi potom obdivovali Farer a Farer Malink, jedné představce, zadobia při tym ostać, když já nebyl, da by to byl ten Ludwig Eller, s kterým jsem měl tu kontroverze, da by to byl ten Ludwig Eller. A ten náš zampad nejsou celý, za ten Ludwig Eller tam tu předseda činí a da se oni mě narečili, to ještě no 4 leta přizamknul. A to беше potom, z toho, co bylo związané.